Ahoj děti, podíváme se na stranu 7. Opakování, sčítání a odčítání, cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat, no spíš budeme dopočítávat, budeme dopočítávat chybějící čísla v příkladech. Výsledky tu máme, máme zde dva sloupečky na sčítání a dva sloupečky na odčítání. Takže se pustíme do ukázky ze sloupečku A. Co nám zde chybí? První sčítanec. Ke kterému číslu přičtu 6, abych dostal součet 50 pomůže nám. Sčítání pomůže odčítání. Takže odzadu odečteme 50 minus 6 to rovná se, kdo mi napoví. Už to slyším, 44. Doplním do příkladu, zkontroluji. 44 plus 6 rovná se 50. Výborně, máme dohledaného prvního sčítance. Pokračujte v dalších příkladech a my se podíváme na ukázku sloupečku B. Tady první sčítanec je, ale chybí druhý sčítanec. 64. A kolik chybí do 68, nebo které číslo přičtu k 64, abych dostal součet 68? Sčítání pomůže nám odčítání. 68 minus 64, to je pěkně těžký příklad, no ale 60 se nám vyruší 8 bez 4 je 4, 64 Plus 4 rovná se 68. Asi jednodušší by bylo to jenom dopočítat. 64. A kolik chybí do 68? A 4. Takže máme ukázku, jak dohledáme i druhého sčítance. Takže to jsou sloupečky na sčítání a nyní sloupeček na odčítání. Sloupeček C. Co pak nám tady chybí? Jak se to nazývá? Aha, menšenec. Takže od kterého čísla odečtu? 6 še a dostanu rozdíl 23. Odčítání pomůže sčítání, když to sečteme odzadu. 23 plus 6 rovná se. Jak? Aha. 20. 9. Doplníme, abychom si to zkontrolovali. 29 minus 6 rovná se 23. Výborně, tak tímto způsobem se dopočítává menšenec. No a tady nám chybí menšitel. 56, bez kterého čísla rovná se rozdíl 54? 56 bez kolika rovná se 54. Tak tady. Asi jednoduché to je jenom to dopočítat. 56 be, bez kolika rovná se 54, takže bez dvou, ale můžeme si ukázat i příklad, pozor, tady si odčítání musí pomoci samo. 56 a ne ze zadu, ale ze předu. Mínus 54. Takže 50 pryč, 6 bez 4 rovná se 2. Takže tady je to trošku obtížnější, ale vy to dokážete jednoduše dopočítat. Tak, ukázali jsme si všechny sloupečky, pro jistotu ano, rychlá kontrola, všechno v pořádku, tak se puste do práce, vy to určitě všechno zvládnete.